S pokyny policistů řídícími provoz na křižovatce se mnoho řidičů nesetká celý svůj život. Je ale potřeba je znát, protože jinak řidiči netuší, jak se v těchto situacích chovat, a tím způsobují chaos a nebezpečné situace. Pokyny policistů jsou nadřazené nad dopravními značkami i semafory. Začneme s tím základním. Pokyn pozor. To je zvednutí ruky nebo předloktí se směrovkou. Řidiči, kteří měli volno, zastaví a řidiči, kteří stáli, se připraví k jízdě. Je to stejné jako oranžová na semaforu. Rozpažení znamená volno pro řidiče přijíždějící k boku policisty. Mohou tedy jet rovně nebo odbočit doprava i doleva, pokud dají přednost protijedoucím vozidlům. Policista nemusí mít po celou dobu rozpažené ruce. Řídíme se tedy i jeho postojem, to je natočením vůči řidičům. Takzvaná trojstranná uzávěra znamená stůj pro řidiče přijíždějícího směrem k zádům a pravému boku policisty. Volno pak pro řidiče přijíždějícího směrem k levému boku policisty. Řidič přijíždějící směrem k čelu policisty musí odbočovat jen vpravo. Policistu neobjíždějte, ale jeďte před ním. Chodci smějí přecházet vozovku jen za zády policisty. Pokyn. Zpomalit jízdu dává policista kýváním natažené ruky nahoru a dolů. Pokyn zrychlit jízdu dává policista vodorovným kýváním ruky přes střed těla, případně přitom může ohýbat ruku v lokti. Přejeme vám bezpečné cesty.